Už se vám někdy stalo, že jste si řekli, zahraju jenom pár her a najednou byly 3 hodiny ráno a vy nevěděli, kam utekl čas? 3:28 a.m. Wait, what? Existuje na to docela jednoduché vysvětlení. What? What is it? A tím je dopamin. Vítejte zpátky na kanálu Projekt Dopamin. V dnešní epizodě se podíváme na vztah mezi videohrami a dopaminem, proč jsou videohry tak návykové a co s tím můžeme dělat. Tak pojďme na to. Otázku na to, co je dopamin, jsme už na tomto kanále rozebrali dopodrobna, ale pojďme si to rychle shrnout. Dopamin je chemický posel neboli neurotransmitter v mozku, který je známý jako hormon štěstí, ale ve skutečnosti je zodpovědný hlavně za motivaci a očekávání odměny. I am so ready. Když děláme něco příjemného, jako je hraní videoher, mozek uvolňuje dopamin a říká, tohle bylo dobrý, udělej to znovu. A právě tady začíná ten problém. Asi si říkáte, jaký je problém, o čem to sakra povídá. Problém je v tom, že mozek toho dopaminu chce pořád víc a videohry jsou pro něj perfektní zdroj. Hey, that's pretty good. Ptáte se proč a čím to jako je? Pojďme si to vysvětlit pomocí krátkého seznamu věcí nabízených ve videohrách, které jsou s dopaminem úzce spojené. První věcí jsou rychlé odměny. Výhra, level up, eliminace. Takové již klasické aspekty videoher, které jsou dnes automaticky očekávané a dostupné. Druhý bod se týká neustálých výzev. Dostaň se do cíle, poraž protivníka, získej bod, dodělej kampaň a dalších tuna věcí, která vás do těchto her vtáhne a nedává možnost úniku i několik hodin v kuse. Třetím důležitým aspektem jsou sociální interakce. Tím je myšlen zejména multiplayer, ve kterém máme jak ty pozitivní zkušenosti se spoluhráči a příjemně strávený čas s přáteli, tak i ty negativní aspekty, které vás motivují k tomu, abyste hráli lépe a předvedli co nejlepší výkon. A v neposlední řadě tu máme gambling a zisk vzácných itemů. S gamblingem ve videoherním světě jsou zejména spojeny nechvalně známé lootboxy, které se objevují v hrách jako je Counter-Strike, Global Offensive nebo Overwatch. Cílem je získat co nejvzácnější item a čím vzácnější item, tím větší porce dopaminu. Každý kill, každý achievement, každý lootbox spouští malý výbuch dopaminu. Mozek si to zapamatuje a chce víc. Čím častěji tuhle odměnu dostává, tím více na ní spoléhá a tím víc jí chce. Tak vzniká závislost. Problém je, že když náš mozek dostává až moc dopaminu příliš často, začne si na té velké kvantity zvykat. A to znamená, že stejné věci už nepůsobí tak dobře jako dřív. Najednou 1 hodina nestačí. Hrajeme víc, delší dobu, jen abychom cítili to, co na začátku. To se nazývá dopaminová tolerance. A zatímco hry nás dál baví, běžné věci jako čtení, škola nebo sport začínají být nuda. Ne každé hraní je hned závislost. Ale když začneš ztrácet kontrolu, nemůžeš přestat i když chceš, zapomínáš na jídlo, učení nebo spánek, může jít o problém. Stop it. Get some help. World Health Organization už oficiálně uznala gaming disorder jako psychickou poruchu, jak vidíte na tomto screenshotu z jejich oficiálních stránek. Rozdíl mezi zdravým hraním a závislostí je hlavně v tom, jestli máš hru pod kontrolou nebo ona tebe. Okay. Naštěstí náš mozek je chytrý, dokáže se měnit a přizpůsobit, takže i když tě hry vtáhnout, dá se s tím pracovat. Zkus třeba tohle. Dejte si pauzu od dopaminu. Vyražte ven do přírody a zkuste být co nejméně na mobilu. Nemusíte se úplně odříznout od všech zdrojů dopaminu, protože ten je přirozeně všude kolem nás a je to velmi složité v této době. Jde spíš o to dát našemu mozku šanci odpočinout si od toho neustálého dopaminového bombardování, kterému je vystaven, když hrajeme videohry. Nastavte si jasné hranice. Určite si konkrétní čas na hraní a opravdu ho dodržujte. Bez výmluv. Nejde o to něco dokázat ostatním, ale o to překonat sám sebe a znovu získat kontrolu nad tím, jak svůj čas trávíte. Střídejte aktivity. Při hraní si příště zkuste udělat krátkou pauzu na pití. Po hraní se protáhněte a alespoň občas stáhněte po knížce, aby mozek i tělo dostali jiný podnět. Stejný princip pak uplatňujte během zbytku týdne a alespoň 2krát týdně vyražte ven si zacvičit nebo zasportovat.
A hlavně hrajte vědomě. Zkuste si občas položit otázku. Hraju proto, že mě to opravdu baví, nebo jen proto, že nevím, co jiného dělat? Videohry nejsou nepřítel. Jsou zábavné, kreativní, odpočinkové a někdy terapeutické. Přesto s nimi náš mozek zachází skoro jako s drogou. A je na nás, abychom se naučili, jak s tím naložit. Takže příště, až vám mozek řekne ještě jeden level, zeptejte se sami sebe, opravdu to teď chci? Nebo je čas na pauzu a změnu? Díky, že jste sledovali. Pokud se vám video líbilo, dejte like a napište do komentářů, jaký máte vy vztah k hraní. Uvidíme se příště. A nezapomeňte, mozek máte jen jeden. Okay, bye.